Co tady chcete? Můj mobil, peněženku, kabelku, stravenky? Nebo snad? Já bych rád mluvil s Madame Barnier. Co? Já jsem Filip Martin, účetní Madame Barnier, a rád bych s ní mluvil. Prosím vás, a to děláte běžně? Co? No, že vcházíte bez vyzvání. Dnes je to poprvé. Promiňte, a vy jste se domluvili na sobotu? Tohle je urgentní záležitost. Aha. Ale Klára, chci říct, Madame Barnier, ještě spí, víte? Před 3 hodinami se vrátila z New Yorku, kde měla jednání s Australany. Vrátila se nepříčetná, má jetlag a jediná urgentní záležitost pro ní je, aby překonala světový rekord ve spaní. Takže jestli já ji teď zbudím, tak dopadneme oba dva úplně stejně. A to? No, rozcupuje nás na kousíčky. Poslyšte... Kamil. Kamil, já vás ujišťuji, že moje záležitost je neodkladná. Je to otázka života a smrti, takže vás rozcupuje spíš, když ji kvůli tomu nevzbudíte. Berete to na sebe? Beru to na sebe. Dobře, ale já vás varovala. Je lepší čerta! Já jsem vám to říkala. Když je Godzilla na pochodu, je lepší vzít nohy na ramena. Moment, Kamil, mohu mít ještě jednu prosbu? Nezdá se vám, že to tak trošku přeháníte? Poslouchejte, až vás zavolám, tak jí dejte tuhle láhev a skleničku, jo? No, bude to potřebovat. Copak vypadám jako nějaký číšník? Prosím. Já vypadám jako číšník. Kamil! Kamil! Vy? Co tu robíte u mě doma? To kvůli váma zobudili. Madame Barnier, já s váma musím nutně mluvit. Ale to nemohlo počkat do pondělka? Je to urgentní záležitost. No, keď jste taky šialený a zobudil jste ma v sobotu ráno, tak se muselo stát něco závažné. Tak kdo zomrel? Aha, ne, nic takového. V tomto ohledu je všecko naprosto v pořádku. Tak čo tu sakra robíte? Madame Barnier, přišel jsem vás požádat o zvýšení platu. Vy žartujete? No, ne, vy si možná myslíte, že beru dost, ale... Vy jste zošala! Kamil! Až zjistíte pohnutky, které mě k tomu vedou. Ano, Kamil, vypreváďte tohto samovraha ku dverám, dobře? Prosím. Kamil, prosím vás, přineste nám 2 kávy, jo? Dobře. A tam to ještě ne? Ještě ne. Vy jste si něco šlahol, že? Madame Barnier, já jsem se zamiloval. A láska dělá z lidí šílence. No, láska, no to se lidem někdy stává, speciálně so mnou. Ale já už jsem taká vystřelaná vinčestrovka. Já, keď idem z múzea, tak se spustí alarm. Já už jsem tak stará. No, člověče, ale vstaňte, čo ak sem někdo přijde? A potom... Já charitu nerobím. Ale ne, ne do vás. Aha, tak do koho teda? Do té z nejúžasnějších žen. A ona mne miluje též. No tak to teda máte dobré, ale čo mňa je sakra do toho? Víte, já ji chci požádat o ruku. Ale s mým platem účetního v zácviku, to jaksi nemá cenu. Jak to, že v zácviku? Snad jste se už zacvičil, snad jste už účtovník, ne? Víte, já vás nechci urazit, Madame Barnier, ale ještě stále jste mi nedala pracovní smlouvu. Pořád mi jen vystavujete potvrzení o stáži. Stalo se tak již 8krát. No tak to je detail, ne? No detail, ale víte, ona je z vyšších kruhů a která rodina by si mezi sebe vzala někoho, kdo nemůže jejich dceři zajistit jaksi životní úroveň, na kterou je zvyklá, že? Ano. A jehož plat je, řekněme si upřímně,
velmi podprůměrný. Ano, přece já nemůžem za to, že jste se zamiloval do Paris Hilton. Kamil! Ale to není Paris Hilton. Co tu zase chcete? Nesu vám kafe a wafle. No tak položte to sem a vyblachněte! A vy si sadnite. Tak jako dlouho u nás pracujete? 26. listopadu v 8 hodin 15 minut, to bude již 8 let. A kolko zarábate? 1256 eur a 60 centů hrubého. No, a kolko byste chtěl? 8200 čistého. Nedotýkajte sama! Vy jeden nezacvičený! Vy a ta vámi lomcujúca láska sa láskavo zdvihnite z mojej pohovky, zamierte si to ku dverám a zavrite ich za sebou skôr, než z vás urobím tatarák. Je vám to jasné, alebo potrebujete tlmočníka? Ale, Madame Barně, prosím vás, nechte mě to vysvětlit. On nerozumě! Když jsem u vás nastoupil, začínal jsem od nuly, ale pilnou prací jsem se vypracoval až na vašeho osobního účetního. V zácviku sice, pravda, ale osobního. No a víte, díky mé pilné práci vlastně vaše firma a vy sama jste ušetřila tisíce eur na výtisku vašich magazínů, abyste se tak mohla věnovat jiným příjemnějším aktivitám, že? Maxim! Pokračujte. K dnešnímu dni tak vaše firma a značka a magazín Lady Mode vlastně předčila veškerá očekávání a prakticky zlikvidovala konkurenci. To jakože vďaka vám, že? Ale ne, samozřejmě díky vám. No. Nebýt vaší image a vaší úspěšné dlouholeté kariéry v modelingu, nic takového by nebylo možné. Váš úspěch nese vaše jméno. Takže přece jen mám na tom nějakou zásluhu. No jistě, já bych byl strašně rád, Madame Barnier, kdybyste vyslyšela mé prosby a zvedla mi plat. Protože víte, když jsem byl svobodný, tak moje finanční nároky nebyly tak velké. Nemohl jsem si tedy stěžovat, ale teď, až se ožením, tak bude všechno jiná. Maxim! Já s vámi teď nemluvím jako s nekompromisní obchodnicí, ale jako s chápavou ženou se srdcem na dlaně. Chápavá žena se srdcem na dlaně. Od toho by som si veľa neslubovala. A rozhodně vám nezvýším plat na 8200 eur. Tak dejme tomu 7200. 5200 a ani o cent naviac. 5200 eur měsíčně? No člověče, nebuďte nenažraný. Vy doteraz jste bral plat stážistu. Ale to je výborný. Já když jsem žádal 8, tak jsem si myslel, že mi dáte tak 3. Děkuju vám. No za prčic. Znova jsem se prepočítala. Takže vidíte, prečo já potřebujem osobného účtovníka. Ale ujišťuji vás, Madame Barnier, že nebudete litovat. To som si není tak jistá, lebo to lutujem už teraz. Ale jsme domluveni. Dohodnutý, ale teraz ma nechajte tak a choďte žiadať o ruku. Děkuji vám, Madame Barnier. Nashledanou. To je ráno teda. To si viem predstaviť aj ináč. Madame Barnier? Čo tu zase sakra robíte? To je nejaká mánia? Madame Barnier? Mám tu čest vás požádat o ruku vaší dcery. Cože? Mám tu čest vás požádat o ruku vaší dcery. Už spolu dlouho chodíme. Pane Madame Barnier, byl tady kurýr a tohle je pro vás od Filipa Marténa. Myslel jsem si, že by vám mohli udělat radost. No teda, vy si dovolujte a čím dělej ty víc? Kamil? Ano, madame. Bežte preč. Pro změnu. A ty kytičky mám dát do vodičky? Ano, pokud jich nehodím paničkovi o hlavičku. Takže vy celý hnědom, hnědá aktulka, to čo máte na nohách, čo to je?
Vy? No červené ponožky, aspoň, že to. Vy spíte s mojou dcerou? Už rok a půl. Víte, když mi sdělila, že je vaše dcera, tak já jsem se ani neodvážil jí říct, že jsem vlastně chudý účetní bez perspektivy s platem sotva 1000 eur měsíčně. Jako já vás chápem. Ale madame Barnier, když byste mě vyslechla, tak já vám vysvětlím ty důležitý... Tak věci. Dost! Teraz budete počúvať vy mňa, vy jeden nezacvičenej. Nikdy. Neberte to nejako osobně, ale nikdy v životě nedovolím, aby sa taká nicka, taký vidlák priženil do rodiny Barnier. Je vám to jasné? Nikdy! Čo by tomu povedali novináři? Dcera Clary Barnier si bere toho najškarečšího účtovníka na světě. A ještě v tomu zácviku. Nikdy. Ak se moja dcera vůbec někdy vydá, tak to bude za toho najoslnivejšieho princa. Nějakého inteligentného manekína, ak pravda, že taky existuje. Alebo Huberta, syna Huberta de Givenchy. Berte to jako příklad. Ako to tak vidím, tak vy sa nepodobáte ani na jedného z nich. Ale pana Barnier, jestli si myslíte, že vaši dceru miluju kvůli jejím penězům, tak to se velmi mýlíte. No já si vůbec nemyslím, že moju dceru milujete kvůli její penězům. Já si totiž to myslím, že moju dceru milujete kvůli mojim penězům. Ale vůbec ne, my jsou vaše peníze, fuk. To víte, že moje láska k ní je čistá, já ji miluju. A jestli chcete nějaký potvrzení, nějakou záruku, já vám klidně podepíšu nějakou předmanželskou smlouvu, kde veškerý svůj majetek přepíšu na ní a toho jejího se osobně vzdám. Veškerý váš majetek? Prosím vás, aký vy můžete mať majetok? Jakou hnědu aktovku, jeden notebook, dvoje punčochy a jedny slipy možno? A 1 200 000 eur. 1 200 000 eur? A 40 centů. No, keď zarábate tisícku mesačně, to viete fakt dobre šetriť. To ste dedil? Ne, já jsem vám je ukradl. Čože? Vy jste mi jich ukradl? Ano, já vám. Vy mě. Kamil, teď! Madame Barnier, dala byste si koňáček? Já bych si přála zaprebrat. No ale na to právě koňáček je. Klaro, nemračte se, budete mít vrásky. Vypadněte! Tak jako jste to urobil? No, tak já bych vás nerad zahlcoval detaily, Matínko. Mohu vám říkat Matínko? Ještě raz mi pověte Matínko a nechám vás zabít. Já vám dám Matínko. Co to děláte? Já volám policiu. Na dneska už těch srandiček bylo dost. Být vámi tak policii nevolám. Je to ve vašem vlastním zájmu. Aha, prečo? Jak jim chcete vysvětlit, že jsem vám ukradl 1 200 000 eur, ale přitom v knihách nechybí ani cent? V knihách nechybá ani cent? Ani jeden. Tak jako jste to urobil? Jestli si pamatujete, madame Barnier, tak jste mě nedávno rozkázala, abych sjednal u tiskařů slevu 1 centu na každém výtisku vašeho časopisu. Ha? A já jsem to udělal. Jenže při sepisování e-mailu jsem se nějak překlepil nebo co a místo 1 jedničky jsem napsal 2 jedničky vedle sebe. No a když dáme 2 jedničky vedle sebe, jaké vznikne číslo? Nerobte so mňa idiota. Správně, 11. No a tak jsem mimo děk vydělal 10 centů na každém výtisku. No a to je hromada peněz. No, já jsem se vám o tom chtěl zmínit druhý den, když jsme se potkali ve výtahu.
ale zřejmě jste neměla moc uspokojivý večer a byla jste rozmrzala a tak jste mě s tím poslala oklikou, jak si, no, vy víte kam. Já jsem vás nikam oklikou neposlala. Já jsem vás poslala rovno, priamo, do prdele. A tak jsem šel. Na rande s vaší dcerou. No, měla na sobě ty krásné červené krátké šatičky, moc jí to slušelo. Ale byla nešťastná, byla zoufalá. Jo, bála se, že našemu vztahu nebudete přát a že ji vyhodíte na ulici. No, a tak jsem dostal nápad. Že začněte terorizovat celou její rodinu. Ne, že ty peníze, o kterých nevíte, že si je nechám. Ale samozřejmě jenom k tomu účelu, abych jí zaopatřil po svatbě a zajistil jí komfort, úroveň, na kterou je zvyklá. No, vy jste teda gentleman. No, já si taky myslím. Podívejte se, Kláro, nechte mne oženit se s vaší dcerou. No, nikdy v životě. To se raději vzdáte 1 200 000 eur? Vy sami vyhrážate? Já jsem zamilovaný. No, nie. No nie, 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 nie. Nikdy v životě nedovolím, aby se moja dcera vydala za účtovníka. To myslíte vážně, jo? Ale já bych pro tomhle to měl také řešení. Vrátit mi ty peníze a emigrovat. Ne, jmenujete mne finančním ředitelem. Vy nemáte mantinely. No tak uvědomte si, co říkáte, na tom nikdo nebude tratit. Oba dva na tom jenom vyděláme. Vyděláme, vyděláme, prosím vás, ako já na tom vydělám. Tak naozaj ju milujete? Nade vše na světě. A ona miluje vás těž? Ujišťuji vás, že ano. Tak ju sem teda zavoláme a presvedčíme sa, čo si ona o tom všetkom myslí, dobre? Výborný nápad. No. Ale ještě lepší, já vás tady nechám s ní o samotě, vy si to pěkně v klidu proberete a já se vrátím tak za čtvrt hodinku, abych se k vám přidal a vřele se objal i s panem Barnier. Prosím vás, prečo chcete vrelo objímať mojho manžela? To naozaj chcete vojet celou moju rodinu? Madame Barnier, s váma je ale legrace. Tak zatím nashledanou. Kamil! Ano, Madame Barnier. Laura je už hore? To pochybuju, ještě nebylo poledne. No, zavolajte mi ju. Potřebovala bych s vámi mluvit. Prosím? Záchoďte mi pre dceru! Ne! Prosím? Já jsem vaše asistentka a ne vaše služebná. Kamil, čo to s vami dneska je? Nějaká opozděná puberta alebo jiné hormonální změny? Já bych s vámi potřebovala mluvit hned, jak to bude možné. No čo to s vámi dneska všetkými je? Choďte mi pre dceru! Můžeš s tím bohája prestať? Připadám si, jako keby som žila v nějaké ilegálnej vietnamskej továrni na handry. Ó, tak tu ťa máme, dievčatko. Ty už si vzhůru? Nie, já s tebou rozprávám zo sna. Co je? Máš problém? Ano, mám problém. Mám jeden velký problém. A vieš, aký? Ne. Mám totiž to pocit, že ma někdo v mojom dome považuje za tu najblbšiu blondýnu na světě. A proč to říkáš? Prestaň, Laura, já všetko vím. Jo, a co víš? Vím, že máš kluka. Ty víš, že mám kluka? Vím, že máš kluka. Ale mami, nech mě to vysvětlí. Prestaň, a tiež vím, že se s ním ťaháš už několik mesiacov a poza můj chrbát. Ale ne, za tvými zády ne, schovávali jsme se u mě v pokoji. A já se to jako idiot dozvědám úplně posledná. Ale mami. Prestaň. Přišel tě dneska ráno požádat o ruku. Cože? Co? On to byl. Neprestaň. On to byl dneska ráno. Co vyšiluješ? No 14 dní jsem o něm nevěděla. Myslela jsem si, že vyhrábne. Bála jsem se, že umřel. Oh, no kéžby. Idem to povedat tvojmu otcovi. Ale ono to ví.
Cože? No, teď víš, že mu říkám všechno. Mám chuť na cigaretu, nemám chuť na cigaretu, mám chuť na cigaretu, nemám chuť na cigaretu. A co uděláš? Dáš mu svolení. A k čemu? No, k čemu? No, aby si mě vzal. Nikdy! Mami! Nikdy v životě! Mami! Ne! Mami! Ne! Mami! Co se toto děje, Laura? No nic, to je moje matka, leze mi na nervy. Mám taky. No. Nechci, abych se vdala. Já jsem tak nešťastná. Žádný chlap za to nestojí. Jste zamilovaná? Jsi jo. A je to dobrý týpek. Píše pěkný SMSky. A je to básník. Ale já se hlavně potřebuju vdát. Nechápu. No je to tu jak na vojně. Všechno, moje oblečení si musím nechat odsouhlasit, každý moje gesto a pohyb je pod dozorem. No chápete, nemůžu si ani dojít koupit cigára, aniž bych nemusela poslat kurýra žádostí o povolení. Jo, a to mi dává jenom 2000 eur kapesní na měsíc. Chápu. To je velmi omezující. No fakt, no připadám si, jak kdybych patřila do královské rodiny. Taky řekněte, že jste těhotná. Cože? No pak už nebude mít na vybranou. Co by tomu řekli novináři, kdyby se dozvěděli, že dcera Kláry Barnier je těhotná a tatínek v nedohlednu? Představte si ty titulky. No. Laura Barnier čeká bastarda. Taky je vidím. To by vaše matka nepřežila. No za nic na světě. No vidíte, problém vyřešen. Teda vy jste chytrá jako Albert Eiffel. Myslíte Albert Einstein? Ne, toho neznám. Ale jaký to mám říct? No, přímo a na rovinu. Přímo a na rovinu. No, to je asi nejlepší. Jo. Mhm. A Kamil? Ano, Mara. Urobte mi další kávu. Paci, paci, pacičky, táta koupil botičky. Stáně, Laura. Vyšší otázek, paci, paci, pacičky. Laura, sakra! Víš, že jsem ti dala život, tak mě neštví, lebo tě ho i vezmem. Mami, já jsem těhotná. Cože? Že jsem těhotná ve čtvrtém měsíci. Povedz mi, že to nie je pravda. Ale já to neudělala schválně, fakt ne. Prestaň, Laura, a čo to bylo, nepoškvrněné počatě? Čo si pana Mária? No tak teď chápeš, že si ho musím vzít, přece neporodím v říchu. No skôr na ulici. Tak můžu si ho vzít, mám čule, prosím. No ne, netvár sa, že ťa zaujíma můj názor. Ještě. Tak mám čule, díky, díky. A víš, co bude nejlepší? Že z tebe bude babička. Mám chuť sa napít, mám chuť sa napít, mám chuť sa napít. Prečo táto zatracená vec nefunguje zase? Všechno v pořádku, madame Barnier? V najlepšom. Pitie je asi zdravšie než fajčenie, já nevím. Čo to asi bude? Madame Barnier, je tady nějaká slečna, přála by si s vámi mluvit. Aha. Madame Barnier. Já jsem vám ještě nedovolila vstoupit. Vypadni tě. Ale vy jste ještě krásnější než v časopisech. No, tak si sadni tě. Moc se omlouvám, že jsem vám sem tak vpadla, ale potřebuji s vámi nutně mluvit. Ano. Co si děláte legraci? A co? Tak jí vyslechnete a já, která jsem přišla v sobotu ráno, jenom proto, abych si s vámi promluvila, tak mě ne. Mně stačí jenom 5 minut. A Kamil? Urobte mi láskavost. Ano, madam. Vypadnite! Fajn. Tak co máte na srdci, děvčatko? Víte, mám problém. No. To, co se mi stalo, je hotová katastrofa. Tak to jste na správnom místě. Jsem totiž zamilovaná do Filipa Marténa. Tak vítajte v pelotóně. Jak to myslíte? No, dneska ráno přišel požádat o ruku moju dceru. Prosím? Já vím, musí to být pro vás strašný šok, ale jste mladá, pleť máte úžasnou, s make-upom to teda sice nevětě,
No, ale najdete si někoho jiného. Ale ne, vy to nechápete. Já se vám musím k něčemu přiznat. Já jsem Filipovi namluvila, že jsem vaše dcera. Ne! Vy to je hotová katastrofa! Vždyť jsem vám to říkala. Jež! A on sem přišel za mnou. No teraz mi to došlo. A prečo jste mu pre Boha povedala, že jste moja dcera? No víte, já jsem vyrůstala na sídlišti, otce neznám. A peněz jsme moc neměli, matka občas přivydělává jako sekretářka, já jsem bez práce, no. Tak jsem si myslela, že bude působit luxusně, když Filipovi řeknu, že jsem dcera Kláry Barnier. No, luxusně to teda je, ale je to úplně nepraktické, prosím vás. Sadněte si. Chcete koňák? Ne, jsem na dietě. No, já těž. Ale víte, chci říct Filipovi pravdu sama. On se milujeme a nechci ho ztratit. Slibte mi, že mu nic neřeknete. Co by se mu aj hovorila, že? Keď se dozvě, že nejste moja dcera, přijde o 1 200 000 eur. Prosím? Nič, v poriadku. Samozřejmě. Slubujem vám, že Filipkovi nič nepoviem, pokiaľ mu to nepoviete vy sama, prvá, ale pod jednou podmienkou. O, jakou? Že neopustíte tento dom, pokiaľ si s ním já sama niečo nevybavím. Mal by sa sem každou chvíľu vrátiť. S radostí. No vynikajúce. Môžete na neho počkať v mojej šatni. Áno. No, máte rada to pánky? Zbožňujú je mada. No prosím, tie sú krásne. No, tak prosím. A do šatne? Do šatne. Môžete si tie moje topánky prezerať. Áno. A nedotýkať sa. Maxim! Potrebujem s tebou rozprávať. Naša dcera má kľuka. Ja taky. Čo? Ja taky s tebou musím mluvit. A o čom? Naše dcera má kľuka. No to je obrovské, úžasné, úžasné šťastie. A vieš, že čaká dieťa? No ne! No! To je úžasný! No, to je super! To jsme chceli! No, to je... tak tu ťa máme! Tak, prečo si mi nepovedala, že ťa dneska príde požiadať o ruku? No, ale máme to řekla ty mne. Ja viem presne, čo som povedala, ja som tu bola. Ale ja chcem vedieť, kdo ten kluk vlastne je. No, ale ty to víš, no to byl ten, co tě přišel požádat o moji ruku dneska ráno. No, ano, on tu byl. Já vím, co přišel dneska ráno, ale já to chcem počuť přímo od těba. Řekni to, holčičko, řekni to, protože víš, že jí nic neunikne. A když se zakousne, tak je jak piraňa. No, je to Oskar. Oskar? Jaký Oskar? No tvůj řidič. No. Čo? Čože? Těba nabuchal můj šofér? No ale bývalý, je to přesně 15 dní, co Zo vyhodila. Ale ne, ne, co si o nás pomyslí, zavolej mu a pozveme ho na brunch. No, nemám chuť fajčit na cigaretu, ne. A slib mi, že ho zase zaměstnáš. No přece nechceme, aby otec našeho nastávajícího vnuka byl bez práce, No. No neboj se, holčičko, maminka napraví všecko, co natropila. Tak moja dcera si zobere nějakého chudobného emigranta, nějakého chudobného španělského Don Juana, ole! Bylo by mi tisíckrát milejší, kdyby si vzala Oskara, než toho tvýho úhrovatýho kreténa, který mu ji strkáš jenom proto, že je synem Živančiho. Co jsi to myslel? Pane Barnie! Mohu vám říkat tatínku? Bude mi největším potěšením. Au! Kdo je ten pošetilec? Váš manžel o tom neví? O čem?
Madame Barnier vám snad řekla, že jsem přišel požádat o ruku vaši dceru. Lauru! Koho? Ne, tu druhou! Druhou? Ano, tu starší. Jak druhou starší? To mi teda něco uniklo. No, i tak se to mohlo stát. Já si zatím pohovorím s tímto pánem. Já jsem netušil, že máte dvě dcery. Ano, jednu malou a jednu velkou. Potřebujem záruku. Prosím? Záruku na ty peniaze. Že nezmeníte svůj názor a vezmete si moju dceru za ženu. Víte, já vás všetkých mužů poznám. Všetkých! Ale, madame Barně, já vás ujišťuju, že něco takového by se nemohlo... Já ujišťujem vás, že já potřebujem záruku. No tak samozřejmě, jak byste si to představovala? Trebárs byste mi mohl dať časť těch spreneverených peňazí. To by šlo, ale jistě chápete, že tak velkou sumu jsem si nenechal v bankovkách. Nie. Ne, je to těžké, nepraktické, docela se to pronese. A tak jsem koupil šperky. Šperky? A kde jich máte? No, v autě, v kufříku, v tom, jak dostávali přední zaměstnanci při oslavách výročí vaší firmy. Tak víte co? Tak jich přineste sem, překvapíme Lauru. Lauru? Ne, Lauru, tu starší. Valentín. Ano, Valentín, překvapíme Valentín. Ano, tak choďte pre tie šperky a prineste ich sem a prekvapíme ju. A vy ich dáte ako darček zásnubám. To má úroveň, nie? No to má úroveň, no. Tak ja bežím. No vynikajúce. A Filip? Ano, madam. A neviete náhodou, čo sa stalo s tým mojim bývalým šoférom? Viete ten, čo od nás odišiel? Ten Oskar? Oskar! Ah, jo, tak ten se nešťastně zamiloval. Aha, a do koho? No, vlastně mi pořádně nikdy neřekl do koho, ale musela to být krasavice. No. Za to její matka prej byla nějaká šílená fúrie. Dopadlo to s ním hrozně. On, než aby zůstal v blízkosti té čarodějnice, tak se upsal na 6 let k cizinecký legii do Afriky. Představte si to. Cudzinecká legie. No, to už člověk musí být opravdu na dně, co? No, to musí být na dně. No, tak já běžím pro ten kufřík. 6 roků. To mi to děvčatko nikdy neopustí. Ministerstvo vnútra. Cudzinecké legie. Ano. 6 roků. No, vždy. Klára, mohu s vámi mluvit? Ještě stále nie. Já už mám toho čekání dost. Ať se vám to líbí nebo ne, přišla jsem vám dát výpověď. Ne, že by se mi nelíbilo dělat vám vaši velmi osobní asistentku, ale zkrátka odcházím. A proč? Budu se vdávat. No, tak to přijmíte teda moje gratulácie a vy váš budoucí manžel šoférovat? Ano. Proč? No, protože hledám nového šoféra. Toho starého mám v Afrike. A protože jsem milá, tak mu ponúkam místo svojho šoféra. Tak by tu mohl pracovat spolu s vami a vy byste nemuseli dávat výpověď. Madam, mám dojem, že jsme si ale nerozuměli. Ne? Můj manžel nehledá práci. Ne? Je to syn Živánšího. Cože? Vy nevíte, kdo je to Živánši? Ako keby som nevěděla. Veď jsem mu před několikými 30 rokmi robila manekínku. No, tak já si beru jeho syna Daniho. Toho uhrovatého? Toho uhrovatého jste ještě přednedávnem chtěla za zetě. A jen tak pro vaši informaci, už žádné uhry nemá. On nemá uhry? Nemá.
Čiže vy se len tak vydáte a hneď odcházíte? No, víte, ono je to hlavně kvůli starému panu Živánš. On by totiž nerad viděl, aby jeho budoucí snacha dělala osobní asistentku nějaký hysterický fúrii za Zenitem. Kamil, okamžitě opustíte tento dom. Pro vás už nejsem žádná Kamil, ale madam Živánši. Madam Živánši, vypadnite! S potěšením, madam Barnie. Maxim! Maxim! Co je? No čo to zase vyvádzaš? No tak zkouším si ho, jestli padne. Víš o tom, že syn Živánšiho si bude brať moju sekretárku? To je prima, no. To je prima. Teba to vůbec nezaujíma. Ty vlastně máš aj radosť. Teba nič nešokuje, teba nič neprekvapí. Ty jsi asi z jiné planety. Nechcel si radši, aby si zobral tvoju dceru. Ne, vždyť ta miluje Oscara. No, tak, keď hovoríš o Oscarovi, právě jsem volala na ministerstvo vnútra a je to v háji. Raz, keď sa upíšeš cudzineckým legiám, tak je to na furt. A... Musíš mě nájsť nového manžela. No, a co ten? Filip Martin? No, tak tomu zoberem kufrík a vyrazím ho dverami. Co to povídáš, jaký kufřík? No, ale ne, tomu by si nerozumel. Ale přece přišel požádat o ruku Lauru, ne? Ano. No tak je všechno v nejlepším pořádku. Ne, on už přátelku má. Co? Ano, neštví má. On má přítelkyni a přišel požádat o ruku Lauru. Neštví má. Ty mě štveš. Vidíš, jak je to zložité? Vůbec to není složitý, od rána tady vyšiluješ. A vůbec, když si nedokážeš spacifikovat svoji dceru, tak to musím udělat já. No, tak to chce vidět. No, to uvidíš. Tedy. No. Prosím. Lauro! To co? No pojď sem. Co je? Co? Poslouchej, je. Co ti řeknu. Pozorně. No. Vezmeš si Filipa Marténa. Cože? No vezmeš si Filipa Marténa a basta! Fidli! Milý Filipko, tak už jste tu. Tak tady je ta slíbená věc. No to jsou ty šperky. 1 200 000 eur ve špercích. Oh. Vaší dceři udělají radost. Samozřejmě. Ona bude mít ohromnou radost. Kód 007. 007. Tak, ono to funguje. Sa lesknú a tieto mi budú pasovať. Pripadám si, ako keby som vykradla kartiera. V tom prípade sme zlodeji oba dva. Do toho ma neťahajte. Ale milý Filipko, ja mám pre vás takú správu. Moja dcera je tehotná. To vážně? Ano. Opravdu, to není možné. Ano. A prepáčte, že vám to oznamujem len tak mezi kufríkom a dezertom, který jsme vůbec nemali, ale dozvěděla jsem se to dneska ráno. Musela jsem vám to povedať. Já jsem teď bez legrace úplně ten nejšťastnější člověk na světě. Mě tady někde můžu jí vidět. Za moment. Najprv mi podpíšete papír, kde sa priznávate, že ste otcom dieťaťa, ktoré čaká dcéra Kláry Barnie. No, viete, keby sa vám naozaj náhodou niečo stalo, tak aby sa ten môj vnúčik nenarodil ako nemanželský, ale ako sirvotka. No tak fajn, no. To je v pořádku, velice rád. Já něco se píšu, skočím k notáři. Oh, nie, k notárovi nie, no na čo by ste sa zdržoval? Urobíme to my dvaja na čistý papier. Jen tak mezi námi. No,
Bude to jednoduše. Tak fajn, fajn. No. Ale jako já budu mít záruku, že vaše dcera dostane ty šperky hned po svatbě. Tak tomu se hovorí dôvera teda. Tak keď chcete, tak já vám tiež môžem napísať nejaké také prehlásenie, kde sa zavezujem, že šperky odovzdám svojej dcere hneď, ako si ju vezmete. Tak to by mě uklidnilo. No, nech sa páči, čistý papier a tuštička. Já mám vlastní. No, ty ste šikovný. No, a co byste si tak přála teda, abych tam napsal? Tak niečo takéto. Já dole podpísaný Filip Martin sa zavezujem, že a priznávam, že som otcom dieťaťa, ktoré čaká dcera Kláry Barnie. No, OK. A vy byste mohla napsat něco jako já, níže podepsaná, blablabla, a se zavazuji, že odevzdám své dceři kufřík se šperky v hodnotě 1 200 000 eur i hned po tom, co šťastně vstoupí do šťastného svazku manželského s veleváženým s Filipem Marténem. Tak jdeme na to. Prosím. Tak já, zde podepsaný Filip Barnie, přiznávám, že jsem otcem 1 200 000 eur, které čeká slečna Šiarka Valentín Barnie. Ne, to je zbytočné. Stačí len, nemusíte písať krstné jméno, stačí len dcera Kláry Barnie. Myslíte? Ano, to bude jednoduchšie. Tak, dobře. Takže tedy slečna Barnie, no. Dcera Kláry Barnie. No. Tak. A podpíšte to. A podpíšte. No. No. A šťastně vstoupí do zvesku manželského. Šťastného. Šťastně. S pánom Filipom Marténom. Tak. No, a podpis? A podpisuju. Tak, ukažte. No tak, já myslím, že jsem spokojený. Já si myslím, že já tiež. Tak, a kde je? Mohu ji tedy vidět? No za moment. A viete čo? Prekvapíme ju. Jak? Vy ju počkáte na terase. Na terase? Áno, prosím. Výborný nápad. No. Madame Barnier, já myslím, že se zblázní radostí. No, aj vy sa zblázníte. Selečinka. Ano? Prepáčte, že som vás nechala tak dlho čakať. A prišiel Filip. Vážně? Ano, čaká na vás na terase. A poviete mu celou pravdu, ano? Dobře. No, tak, a ak to tak, keď to tak urobíte, tak mu teda povedzte, že mu ďakujem za ten kufrík. Kufřík? On už bude vedieť, no. Dobře. Tak já vás nechám už, dobre? Ale počkajte ešte, a ešte mu povedzte, že mu dávam padáka. Cože? Ano, vyhadzujem ho. Pane Bože, to kvůli mě ho vyhazujete. Ale vůbec ne, to len kvůli takým malým chybám v účtovnictve. No, šup, šup, nechám vás sami. Filipe. Valentín, ty seš tu. Miláčku. Podívej se, tvoje matka to vzala úplně v pohodě. Ach, víš, Filipe, já ti musím něco říct. Ale já všechno vím. Ale víš, já jsem ti neřekla pravdu, Filipe. A Klára není moje matka. Cože? Já nemám s rodinou Barnie nic společného, jsem nikdo. Takže, když jsme se setkali a ty jsi mi řekl, že jsi finančním ředitelem velké firmy, tak jsem si to všecko vymyslela. Takže Madame Barnier není tvoje matka? Ne. A ona si ten kufřík nechá? Ano. A ještě ti mám vyřídit, že ti dává padáka. Pane na nebesí. Takže jsem právě přišel o 1 200 000 eur.
Cože? Právě jsem přišel o 1 200 000 eur. Ale to snad je jedno, ne? Miluješ mě. Milion 200 000 eur? Dobře. Chápu. Valentín! Valentín! Děje sa niečo, pán Martin? Že by nějaké potiaže v manželskom raji? Máte ze sebe radost? Nemôžem povedať, že by som nemala. Tak tohle vám opravdu vyšlo. Jste jednička. Beriem to jako kompliment. Počúvajte, milý Martin. Len vám chcem pripomenúť, že ste ma požiadal, aby som dala šperky svojej dcére. A ak to tak urobím, tak si ju budete musieť vziať. Vaši skutečnou dceru? Proč byste chtěla, abych si bral vaši skutečnou dceru? Abyste vychovali jej dieťa. Aha, takže těhotná není Valentín, ale vaše skutečná dcera. Tak nějak. A proč si nevíme otec toho dítěte? Co já vím, asi ho zožrali leví, je v Afrike, nevím. Takže vy chcete, abych si vzal holku, kterou nemiluju, a vychoval s ní dítě, co není moje, jo? Ano, ale v tom papíre o otcovstve sa píše celkom něco jiné. Vy jste ale mrcha. Já jsem mrcha, ale vy budete otecko. Proč mi to děláte? Protože nemám na výber, no. Ale bude sa vám páčiť, je roztomilá. Laura! No, nie je to sice žiadna mysliteľka, že no. Ale kto by chcel za manželku Máriu Curie Sklodovskú, že? Laura, Maxim! Co je? Laura, dovol, aby som ti predstavila Filipa Marténa. Aha, tvojho budúceho manžela. Cože? Všechno si našemu Filipkovi už vysvětlila? Všetko. No tak podívej, holubičko, je jasný, že vkus nemá žádnej, že jo? A ty svaly taky nemá jako Oscar, ale zase na druhou stranu tohodle máme jistýho. Oscar? No. Máme tohle nějaký vtip? To za všechno může Oscar? Madame Barnier, tohle strašidlo mi nesmí přes práh. Já vás upozorňuji, že něco takového... A já upozorňujem vás! Vy jeden nezacvičené, máte dvě možnosti! Buď budete sám, bez práce a chudobný, alebo si konečně koupíte pekný oblek, stane se z vás otecko, dostanete 1 200 000 eur a prestanete opruzovat moju rodinu. Ale mami! Sklapni! Ale koblíško! Je to jasné? Mám vůbec na výběr. Výborně, všetkým je to jasné, že si jsou spokojní. Tak, milí holubkovia, máte 20 minut na zoznamovací akciu. Obľúbené farby, filmy, čo robia rodičia, bratia, sestry. No a ja medzi tým zavolám môjmu stylistovi a kaderníkovi. Aby vás trošku prerobili. Aby mě co? No, aby vás trošku upravili, teď se na sebe podívejte. No. Prečo takto, ako vyzeráte teraz, si nemôžete moju dceru vziať? No, šup, šup, rýchlosť do známka. A vás uvidíme po přestávce. V tomhle jdete později na nějaký Halloween, nebo s tím takhle chodíte normálně? Normálně. Takže vy čekáte dítě s Oscarem? Ano. Ole. A připadá vám normální, abych ho vychovával já? No ano.
Ale já vás upozorňuji, že naše svatba bude jenom na papíře. No tak to ne, já jsem chtěla mít svatbu na zámku. No ne, jako fiktivní manželství, chápete? Mezi náma nikdy nic nebude. Jo, ano, tak to je super. Já jsem totiž nikdy s Oškovým klukem nechodila. Já se ale hlavně chci vdát, abych byla volná. No tak to pozor, já jsem pedant. Neexistuje, aby moje manželka pila, kouřila, chodila sama do společnosti, anebo jen tak dělala si, co chce. Jste žárlivec. Žárlivec? To je moje druhý jméno. No tak to mě rajcuje. Cože? No já jsem vždycky chtěla mít kluka, který mu... Žádnýho kluka, který mu nevadí, když někoho praští, když na mě dotírá. Vážně, tak se vám, vy se chcete prostě jenom vdát a je vám úplně jedno za koho? No jasně, ale nevím, že by bylo, kdyby to byl třeba hasič nebo boxer! Hasič nebo boxer? No. Já myslím, že někdo zvonil, nepůjdete odevřít? Aha. Já se omlouvám, slečno, že jdu pozdě, ale jsem se, v metru jsem se, zasek jsem, dneska jsem se v metru jsem se. Dneska jsem se v metru zase. Jo, no to je dobrý, máma stejně řešila jiný věci. Aha. Jo, ráda bych vám představila mámina sportovního trenéra Tybalta. Dobrý den, já jsem Filip Martin, účetní. Čau, já jsem Pit, ale můžete mi říkat Tybe. Tybalt je vzpěrač. Vy máte sílu. Ne, boxer. Je to samý. Takže vy jste boxer. Jo, střední váha. Jsem dvojnásobný mistr ve své kategorii. A také jsem vyhrál zlato na olympiádě. Pekingu. Jste teda vazba. No, já hodně na sobě makám, víte? Tak to vám jako holky musí padat dost k nohám, co? To, jak jako? Jako, že máte hodně obdivovatelek. Ha, no, oni hlavně padají na kolena, že jo? To jste skromný, no. A poslouchejte, jste žárlivej. No, když se zamiluju, tak to jo. Jako, jestli vám nedělá problém, někam třeba jako praštit, víte, jako třeba když dotírá na vaši holku, nebo tak. No, tak to si pište. Výborně. Poslyšte, Tybe, víte co? Ne. Já zavolám madame Barnier a vy na ní počkáte v šatně, jo? Dobře. V šatně? No, máte rád boty? Jo, já jenom Adidy. Adidy, tak ona tam má Adidy, ona tam má Baťa boty, ona tam má Nike. Nike tam má taky, to víte, že jo? Tak a vy si je tam můžete všechny prohlížet, jo? Jo, tak jo. Výborně. Ale nesahat pro boha! To je frajer, co? No není úplně marnej. No. Já být ženská, tak neváhám ani minutu. No já taky ne. No tak co? Co? No co čekáte? Mimino. Na co čekáte? Proč si nevemete jeho? Jo, no to já nevím. Zavolejte matku, promluvte s ní a řekněte, že si chcete vzít jeho. Jo. No? No jasně. No jasně. No výborně. No a nechtěl byste jí to radši říct sám, co? Jo, myslíte, když to bude, asi to bude jednodušší, no. Tak jo, dobrý nahoře. Tak, už to poznáte na spamek. No tak vlastně měli jsme docela dobrou příležitost se obstojně poznat. No, vynikajuce, gratulujem vám. Laura říkala, že se nemůže dočkat, až se vdá. No, úžasné. Za vašeho trenéra. Cože? Za vašeho trenéra. To je for. Tybalta. Tybalta. Za tu horu svalou, čo si myslí, že Wi-Fi je pohlavná choroba? Přesně za toho. A tak mamčule, to se líbí víc. Dobré, ale mě se to vůbec nehodí. Ale je to sportovec, navíc slavný a to by před novináři znělo líp, ne? Oh, no, rozhodně jdete na mě velmi dobré. No
tak je hezčí, žádlivější. A vyhrál zlato na olympiádě. Tak vezmeš si tu mlátičku. Jo, ty mám to. Tak to bysme měli. No, já vás tady nechám v rodinném kruhu a vy byste mi mohla vrátit to moje prohlášení, že? Vaše prohlášení? No, okay. No tam, jak se falešně píše, že jsem otcem vašeho budoucího vnuka. Vy si myslíte, že jsem padla na hlavu? Ani má nehně. Ani ma nenapadne. Zastavte sa tu trebárs o 4. večer, o 5. a ak všetko pôjde dobre a podarí sa mi moju dceru znova vydať, tak vám ho vrátim. Tak dobře. A k tomu vám pridám poslednú výplatu. Cože? Vy mě vážne vyhazujete? Nie, ja vás nevyhazujem. Ja s vámi vyrazím dvere a dám vám padáka. Oh, fajn, ale v tom případě bych vás měl obeznámit s několika věcma. No, keď vám to urobí radost. Tak za prvé je tu ta italská složka, kde se mi podařilo ušetřit 4 miliony eur za 2 roky a tím vlastně ospravedlnit všechny ty na černo vydělané peníze. Snažíte sama vydírat? Pak, mě jde jen o hladký chod vaší firmy. A abych takzvaně odešel s čistým stolem, mám tady několik dokumentů k podpisu. No, takže dobré. Udělejte si pohodlí, tady máte destičky, tady máte ceruzku, jak říkáte v Normandii. Takže za A jsou tady ty Exportní permity. Čtěte to, prosím vás, všechno, abyste mě pak nesoudila, že jste tomu nerozuměla. Tak. Celní deklarace. Ano, i to drobné písmo, prosím. I to drobné písmo. Tak, výborně. Transitní doklady. Ano, nákladní list, dělej. No tak pak tady máme ještě snížení nemocničních dávek pro zaměstnance. Příjem bankovních převodů, zákaz zaměstnancům pochodu naproti trumpské demonstraci. No, prosím vás. A tak dále. Povolení jednání z Italy, tak podepisujte tady. Děkuji. Četla a schválila. Podpis. Tak, to je všechno. Děkuji vám. Teda. No, já půjdu do kanceláře. Italové čekají na odpověď o víkendu, víte? Ano. Než se pustí do tisku. No, výborně, keď budete mít hotovo, tak přijďte. Velmi rád. No. A Madame Butterfly, Madame Barnier, gratuluji vám i vaší dceři. Zatím naschle. O, ještě jedna věc. Zeťáka máte v šatně. Škoda, že si ta moja dcera nevezme toho Marténa. On sa vôbec nejaví ako taký blbec. No, poďte. Páčia sa vám, že? Dobrý den, madame Barnier. Dobré. Ja se omlouvám, že jdu pozdě. No to víte, metru jsem se dneska zasek jsem se v metru. Ano, mala jsem taký pocit, že jste mal sex v metre? Ne, to se mi nestalo. Ne. Dneska ne. To je v poriadku, viete. Aj tak som vás vôbec nečakala. Aha. No, ale ináč som veľmi rada, že vás vidím. Vítajte. Tak jak sa cítite? Práve si necítim prsty. Ale ináč v poriadku. Áno, a vy? Jo, no, pohoda, pohodička. No, to je výborné. Tak. A co vy? Makala jste? Aha. Na stehnech? No. Sama, lebo s někým? Nemala jsem vůbec čas. To bylo ráno. Tak fajn, já vám udělám takovou malou zahřívací masáž. Ano, rychlo, lebo tak. Dneska nemáme čas. Tak se vrhnem na bříško a nakonec na ty vaše stehna. Jo. To víte. No. Ono vám to pomůže, abyste neměla tu svalovou penzi.
Myslíte tenzi? Jo, to taky, to taky. Tak. Jen se uvolněte. Jestli chcete více prohrát, klidně si řekněte. Ano, to ano, to ano, radšej. No, víte radšej. Co? No. Pome na bříško. No jo. Šupi ty šup. Já len tak, to dobré, narychlo. Nebojte se, já se vyznám. Já vás tak promasíruju, že se vám budou šunky trást dneska zítra. Milý ty bok. Ja, počúvajte, ja by som chcela s vami hovoriť. Sem samé ucho, madám. Viete, ja mám takú aby som bola úprimná, mám takú dilemu. Čo to robíte? Není to nakažlivý? A čo? Ta věc, co jste řekla, že máte. A čo jsem povedala? Já jsem to dneska toho narozprávala, počúvajte, ale je dilema. Jo, to. Dilema, no. To je jako taký velký problém, viete? Aha. No. To jsem právě pochopil. No, výborně. Tam se říká motorfóra. Ano, motorfóra. Mě tak silno, bože můj. Madame Barnier, vy jste taková měkota. Ale jako to já tak cítím, tak vy teda nie? Promiňte, že vás vyrušuji. A co tu ještě chcete? Zbalila jsem si své věci. A jsem myslela, že už dávno byste mě mohla vypadnout. Vzhledem k tomu, že budu brzy Madame Givenchy, je třeba vyrovnat účty. Aha. Ještě jste mi nedala poslední výplatu. To je v pořádku, já vám ji pošlem pochopitelně domů. Budu vám velice vděčná. Ale já vám ne. Naschledanou, Madame Barnier. Rozlučte se za mě. Těbu. Tak co? Ten můj kámoš Karim, ten ragbista, jak vám to udělal? Hej, potichu. Veď můj manžel je hněď vedla. No jo. Tak co? Ten můj kámoš Karim. Ten ragbista, jak je to s ním bylo? Karim, ten ma naučil, jak sa kope trestňák. No, ten ma ale stěhná. Husťák, co? No, husťák, no, ale povedzte mi, milý Tybolt. A prvně mi, říkejte Tybe. No, Tybe teda, tak chcela by som sa s vami rozprávať o mojej dcere. No. Poslouchám. No, chcela by sa vydať. Aha. A za vás. To nemyslíte vážně? Ale áno. Počúvajte, Tybolt, máte rád deti? Aj. No, to nám to dobre začína teda. No ne, já miluju deti. Aha. Jenomže já je nemůžu mít. Jsem měl příušnice, když mi bylo 18. Jo. Přesně jak říkáte. Hrozně rád bych někdy s mým malým boxoval někde na parkovišti. Přesně tak, jak to dělával můj táta se mnou, když jsem byl ještě malý. No, tak to by se dalo zariadit, myslím to děťa. Co to slyším? Laura se rozešla s panem Marténem. Maxim, já tě prosím, aby si se mi do toho nepletal. Dobrý den, pane Barnier.
Mamičko! A jo, a... Máte stisk jak Rambo! Tohle ty báta si chceš říct, Mišičko? Ano, tatínečku! No tak, ani se ti nedivím, je opravdu velmi dobře. No tak, to jste ještě nic neviděli. A vyzlečte se. Já? Snad si nemyslíte, že hovorím s mojím manželom. To by naozaj taká hit paráda nebola. No dole! Dobře! Ne, len tričko! Teda, vy jste ale řízek! No, tričko! Ty se budeš mít jak princeznička. No. No tak ukažte se s kým. No, no jo. Bé. Tak vy jste vyhrál olympiádu. Jo, takhle. Dostal za to medaily v Pekingu. V Pekingu, miláčku, v Pekingu. Tak vy si chcete vzít naši dceru? Tak vy si chcete vzít naši dceru? Cože? Hej, hej! Gon! Tak já teda přinesu šampaňské na oslavu té šťastné události. Do všeho si ho už zasvětila? Právě jsem se na to chystala, kdyby ma nevyrušili dvě štěnice. Ano, a kdo? Víš, že tě kludně můžem nechat dať zabít? Vypadni! A ty těž, pojďme! Vypadnout! No, milý typ. Prepáčte, nehněvajte se za to neustále zdržování. Pohoda, madam, pohoda. To víte, dočkej času jako husa hlasu, že jo? Pardon, čeho? Dočkej času jako husa hlasu. Husa klasu. Hovoríte to zle, to príslovie je husa klasu. Klas je zrno. No, jasně. No. No tak počúvajte, zlatý Tybolt, tak čo si myslíte o tej mojej fére? No, dobrá, dobrá. No. Ale měla by si dávat bacha. Aha, a na čo? Aby je neboleli záda. Měla by posilovat stehna. No, no. Tak a nechcel byste ju náhodou posilovat vy sám? Ne, v sobotu mám ještě volno. Ne, myslím tým v soukromí, chápte, intimně. Mohli byste ho zákonitě posilovat celou, pokiaľ ma chápete. Ne, nechápu vůbec nic. Hergo, dneska mám nějaký slabý signál, nebo co? Chcem, abyste si ho zobral za manželku! Takže? Preca iste viete, že moja dcera pochádza z rodiny, ktorá má veľa peňazí. A to by vám ohromne zlepšilo celú situáciu. Nechápu vůbec nic. Tak to. Určitě máte v životě nějaký sen, který byste rád uskutočnil, ne? No jo, to mám. Víte, já bych jednou hrozně rád měl takovou malou posilovničku. Víte, že jo? Malou posilovničku. Jo, no ale... Čo takto velkou posilovňu? Čo posilovňu? Pek hvězdičkový wellness! Len s tou najprestížnejšou klientelou! Jennifer Lopez, Clooney, Brad Pitt, Schmidt, Bonhart, Straka! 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 Yeah! No!
Otvrťte to. A tvorte to. No, pezvězičkový wellness vám hovorím. Všetky závažia, všetko tam bude. Všetko. No. Čo to je? Nějaké šňůrky. Čože? To jsou tanga. No to vidím. To musí být kufrík Kamil. Kamil? Který Kamil? No moje sekretárky. No ona musela ten můj odnes k tomu synovi návrhára. Jakému synovi návrhář? No původnému snoubencovi moje dcery. Vaše dcera byla zasnoubena s nějakým synem návrháře? Nie, ona si vybrala Oscara. Vyhrála Oscara. Ne, ona si vybrala Oscara. Původného mojho šoféra, s kterým čeká dieťa a který se upsal k cudzineckej legi. Jaké kýtě? Ucpalo cudzineckou legi? A medzi tým mi môj šofér ukradl môj účtovník ukradl 1 200 000 eur, aby si vzal dievča, ktoré vôbec nie je moja dcera! Už chápete, prečo chcem, aby ste si ho vzal! Madame Barnier! Drahuškové, šampaňské! Mláďku, biješ políbit svého snoubence! No. Na vaši lásku. No to. A já bych opravdu neměl být. Se přemlouvat. To vidíte. No vy to tam teda hádžete? Ani to nebolelo, že? Mami, přišla mi zpráva od Oskara. Čože? No píše, že se vrátila, že na mě čeká na zahradě. No to ty volte. To je to, teda moje dcera si zober šofera. Pojďte si to šampaňské v klidu vypít do šatny. Ale já bych ho mám nenad boty, že? Jo, no, jo, já jenom a lidi. Ano. Já si je můžu prohlížet. Ano, já vím, že to je prohlížet. Ale nesahat. Ale nesahat. Co je to tady za zmatky? No, Oskar se vrátil. Tak moja dcera si naozaj zobere šoféra. A co ta cizinecká legie? Prý má plochý nohy, ho vyhodili, no. To je dobrý, no. Radši ploché nohy, než příušnice, že? Takže je teď tady. No a chce si tě vzít, holčičko. Opravdu můžu, mami, můžu si ho vzít. No já nevím. Ale nevím, jaký nevím, tak se trošku snáš. No já se snažím, no. Necháme ho nafotit. No. Dáme ho na titulní stránky nejlepších časopisů. A tím pádem si naše dcera nevezme řidiče, ale inteligentního manekýna. Tak dajme tomu, no. Vážně. No jasně. Tvoje maminka z něj udělá hvězdu. No tak snaž se trošku. Ano, ty vás naozaj potřebuje no. Tu cigaretu. Nemá tu náhodou někdo cigaretu a aspoň no. Karton. Potřebujem karton. No až kubíješ políbit svého snoubence. Běž, utíkej. No podívej, ten nádherný. To je nádherný. No. To je nádherný. No. Madame Barnier. Promiňte, musím vám do toho vletu. Ale já už se tam tak trošku nudím. Co to je? Ty to je moje ženská! Ty bolčo, to povíče! Tybe! Vždyť on nám pochromá našeho řidiče! No, láska! Ano! Zavolej záchranku! Ano. Co Oskar? Prý má plochý nohy. To je vtip. No ne, fakt, zjistili to akorát, než vypluli. A co ten trenér? Ale jo, dobrý. Dostal ráno z pušky s ospávacíma šipkama. Máma ji přivezla až z Kanady. Používaj to tam prej na medvědy. Tak já už vás tady nechám
A hlavně tady nechám ten kufřík, co se mi nepodařilo otevřít. A vezmu si ten svůj. Papa. Jo, Kamil! Děkuju za radu. Pokud se jedná o těhotenství, to je většinou sázka na jistotu. Jo. Proč myslíte, že si beru syna Živančiho? Jo, vy jste mu řekla, že... No, vy jste ale potvora. Vy mi lichotíte, drahoušku. Tak, papa. Papa. A zlomte vás. Zlom si ho sama. Pán Živanši? Ano. Pri telefoně Klára Barnie. Volám vám kvůli té moje sekretárke a teda vašej budoucí manželke. Ano, Kamil. Krásna. Ano, ano. Ale viete, nejakým nedopatrením sa stalo, že tá krava, ale krásna Kamil, zobrala na miesto toho svojho kufrika ten môj. A ja by som si ich prijala vymeniť. Áno. A že pošlete kuriéra? No, vynikajúce. A ja mu zase dám kufrik Madame Kamil. Áno, skvelé. Pa, pa, pa. Výborná. Mami, to je pan Martel. Ale. Tak pojďte, krásný Filipko, tak čo taliani? No, ale prosím vás, na to jsem vůbec neměl pomyšlení. Aha. Valentín zmizela, hledal jsem ji úplně všude. Ale zase ji najdete. A jak, nevíte? Neznám ani její adresu, ani její příjmení. Jestli si pamatujete, myslel jsem si donedávna, že je vaše dcera. No tak jej zavolajte, alebo napište jej SMS-ku, ne? Nebere mi telefon, neodpovídá. Život pro mě ztratil smysl, já chci umřít. No to má velmi mrzí, ale naozaj nemám teraz čas se zaoberat s vami a robím vám nějakou linku dôvery, že? Tak co? Prosím. Cože? Prosím. To vážně, jo? Ano, prosím, tam jsou dvere. Dneska jsou tu všetci nějaký šialenci. Madame Barnie? Ah! Skoro jsem dostala infarkt. Odmítáte mi pomoct? Co? Tak já s váma musím znova mluvit. A o čem? Že zase chcete dejtovat moju babičku? Ne. Já jsem vám ukradl 1 200 000 eur. Blá, blá, blá. Ukradl 1 200 000 eur. Zase jste mi jich vrátil. Filipkovi jste se udrl do hlavičky. Ne, já jsem vám ukradl další 1 200 000 eur. Cože? No, ano, vy? Ano, já. Vy mě? Jo, pamatujte si, jak jste mi, není to tak dlouho, podepsala takový štos dokumentu? Já jsem mezi ně vložil čistý papír a vy jste byla tak laskavá a napsala jste na něj četla a schválila. Četla a schválila. Ano, a váš podpis. No, a já jsem si tam připsal plnou moc. A teďka mě ten dokument opravňuje prakticky k veškerým úkolům týkající se vaší osoby. Nie! Ano! Donutila jste mě k tomu, nedala jste mi jiné východisko. Tak jsem šel do banky a nechal si vyplatit 1 200 000 eur. Vy jste mi vykradl celý sejf! Ne, máte tam ještě na dvoje boty. A tu poslední výplatu si klidně můžete nechat. No, moje peníze. Jo, přesně tak. Tak víte čo teda, já bych asi zavolala někam. A jestli chcete volat policii, tak to bych se nenamáhal. Víte proč? Protože je tady ještě ta záležitost s daňovými úniky. A jestliže mě udáte, tak ztratíte daleko víc. Viete, že mám teraz veľkú chuť vám ale veľmi ublížiť. A ja mám pro vás nabídku. Akú? Vrátite mi šperky, najdete Valentín a ja vám vrátím 1 200 000 eur. Vy by ste vymenil 1 200 000 eur za 1 200 000 eur?
Tak ty šperky jsou vlastně moje, to nikomu nechybí. Na druhou stranu 1 200 000 eur v bankovkách jsem vám opravdu ukradl. Počkejte, počkejte. Ale nevrátím vám je, pokud mi nenajdete Valentín. No počkejte, ale vy byste mi naozaj vrátil ten 1 200 000 eur? Když mi vrátíte šperky. Dohodnuté. Cože? No, vrátím vám ty šperky. Jo, a co Valentín? Já vám dám její adresu. Vy ji máte? No samozřejmě, ona mi ju napísala, víte, keby len tak. Aha, no výborně. Keby něco. A co ten můj dokument? Ten byste mi také mohla vrátit, ne? No tak keď to tak, o to tak pěkně žiadáte. No. No výborně. Tak to nebudeme dál zdržovat, skočím pro ten kufřík a to je hotovo. Já jsem nečekal, že dojdeme tak šťastnému východisku za tak krátkou dobu, tak zatím. No, budeš mať šťastné východisko, chlapče, ale tento kufřík ti šťastě neprinesie. Tak ta adresa. Tak čo by sme tam dali? Tak napríklad toto. La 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 la. Tada. No a že vy nie ste kúzelník? Nejdřív ta adresa, prosím. No, tak tu na. Děkuji, ano. No moment. A co její příjmení? Valentino příjmení? Bouchard. Bouchard. Ano, Valentín. Valentín Bouchard, Bonavartova 98. No výborně, děkuji. No a teďka ten můj dokument ještě. Ale vy jste ale byrokrat, já jsem... Počkajte chvilku, já jsem ho schovala do tepla a bezpečí. Moment. To je tak rozpitý, že už by to stejně nikdo nepřečet. No, takže, a teď ty šperky. No samozřejmě, ty šperky. Ano. Prosím. No. Kód 069. Ano, samozřejmě. Děkuji vám, Madame Barnier, jste skutečně poctivá žena. Přeji vám krásný zbytek víkendu. Aj vám krásný víkend. Začal jsem dělat seznam hostů na tu svatbu. Už napadlo mě, že by to nemělo být nic moc velkého. Nemoc hostů, no tak nemoc lidí, žádný cirkus, tak maximálně 300-400 hostů. A co myslíš, neměli bychom pozvat Macronovi? Nebo radši Le Penovi? No, co chceš? Ty mě vůbec neposloucháš. Vůbec mě neposloucháš. Já si tam... Ale... Co pak je, Beruško? Přišla mi SMS-ka. No čti. Laulo. To jsem jako já. No to jsem si, Beruško, domyslel. Ale proč je tady skvělý skv uprostřed? No to se tak píše, tomu vy tady vůbec nerozumíte. No tak nemám celý den, Zlatko. No, skvělý, chápu. Každej jsme odjinud. Tvoje matka ti už za mě našla náhradu. Kašlu na to, už na to nemám morál. Pojedu hákovat jako šofér s výpravou na severní pól. Nikdy na tebe nezapomenu. Au revoir, Oscar. No tak, to je román na Pulitzera. To. Z Afriky na severní pól. Když ten kluk jde od extrému k extrému, ještě před třema nedělema sotva trefil na Champs-Élysées. Tak ty mi chceš povedat, že už zase nemáš žádného manžela? Nemám. Trojku, jo. Nemám, ne, no. No, tak já si jdem asi na 5 minut lahnout. Jdi, prosím tě, jdi, odpočím si.
Dobrou noc, dobrou noc. Já už ho teď neuvidím, co budu dělat. Ale no tak, co budem dělat? Zavoláme máminému trenérovi. No ten ti nikam neujede. No. No. Moment, moment. Dobrý den. Kurýr, víš? A vy jste mě pozdravili panu Živánčimu. Ježiš, tady je dneska rušno jak u pokladny v Moulin Rouge. Ty mé drahý, prospal jste se, vrátil jste se. No jo. Tak už jste se trochu uklidnil. Pane Barně, já jsem přišel, abych se vám omluvil. Ale prosím vás, to je v pořádku, vy se tváříte, jako kdyby někdo umřel. Já ho zabil. Ne, nezabil. Všecko je v nejlepším pořádku, no. Lauru znáte, že jo? No, Lauro, usměj se, no. No. Skoč pro maminku, no. To proto, že jsem pil? No. Víte, já když si vypiju, tak dokážu být hrozný agresant. Agresor myslíte asi, že jo? Jo, to taky. Jo. Víte, já pak bouchnu a... A mě pak crkne v kouli, to je hrozný, to je hrozný. Podejte si pozor. Včera mě před barakem okouněl nějaký policajt. Prý nemůžu dovnitř. Tak jsem ho složil. Dobře jste udělal. No a minulý týden mě chytil revizor v metru. No já lístek měl, ale nemohl jsem ho najít. Jeho to nezajímalo. Taky jsem ho složil. Jo. Asi vás dráždí ty uniformy. Ne. Minulý měsíc jsem složil úředníka v bance. Milý ty, náš medveď strelený u spávačka. Vyspal jste se dobře? Madame Barnier, já přišel, abych se vám omluvil. Ale to je v pořádku, přátelko. Prosím, sádníte si. No a dáme si ještě trošku šampaňského, co říkáte? Já vím, radši šálek kávy. Já vám to říkal. Čo? No, že bych neměl pít. Aha, no. Mě pak z toho hrábne. No, teda. Vám ne? A mě hrábe úplně z jiných věcí. Ale víte čo, milý ty vol? Pojďme prebrať, čo vás najviac zaujíma. Masáže! Ne! Wellness! Preto som vám spomenula, že vaše šťastie, váš sen sa môže uskutočniť vďaka venu, ktoré hodlám prenechať svojej dcére. Co je to vienu? Vienu! Veno, to je taká veľká suma peňazí, ak vám to pomôže. No, to mi pomôže. No a toto veno... Tá hodne veľká suma peňaz? Je uložené v jednom kufríku v podobe šperkov. Dobře. Áno. Sledujete ma, no? Jistě, že sledujete. Áno, akurát sa stalo, že som ráno vyhodila svoju sekretárku, ktorá namiesto toho svojho kufríka ukradla alebo zobrala ten môj. Dobře. Stále ma sledujete. No jistě, že ma nám sleduje. Čiže, keď ste predtým otvoril ten kufrík, tak ste z neho vytiahol čo? Tanga! Kamiline tanga, pamätáte sa? Jo! No! A Kamil je vaše sekretářka! No tak by ste to pochopil! Ja to pochopil! Jo! Ja to pochopil!
se to trošku zkomplikuje. Tak, mezi tím jeden z mojich zaměstnanců ukradl 1 200 000 eur a znova mi jich vrátil. Jste byl nějaký blázen nebo co? A tak, tak soustřeďte se trošku, dobře? No, madam, ale to, co říkáte, není vůbec, ale vůbec jednoduché. No, dobré, tak já to teda nebudem vysvětlovat vůbec. Zkrátka a dobré, důležitý je tento kufrík, protože je v něm 1 200 000 eur v bankovkách. A neříkala jste, že jsou tam šperky? Nesnažte se to pochopit. Zkrátka, dobře, tento kufrík je důležitý. Vezmite si ho a je v něm celá vaša budoucnost a zoberte si moju dceru za manželku a všechno bude vaše. No, otvorte to. Vy si myslíte, že jsem šialená? Ne. Tak na čo čakáte? Otvorte to, čo potrebujete. Gong! Otvorte to! Čo to je zase? Ježiš, Maxim! Co si vlastně děje? Madame... Pane Barnie! Madame Barnie, já si rupa v kauli! Mám miláček, prejstilkom za to má kufor, na kterou mi velmi záleží! Ten, kde bylo 1 200 000 eur! A sklapni, Rejmen! Ale mami! Co je? Kamil ti přinesla tvůj kufřík! Co jsi to povedala? No, že Kamil ti přinesla tvůj kufřík! Kedy? No, před chvilkou a odnesla si ten svůj. Ale no tak, co tak zbýváš? Šíříš tady špatnou náladu, abys věděla. Tak přestaň, všechno už je v nejlepším pořádku. Nic není v pořádku, vím, banda idiotou. To byl ten kufrík, který jsem dala Martinovi. Tak proč křičíš? Tak... Když ti na tom kufříku tak záleželo, tak proč si mu ho dávala? Protože on mi přinesl jiný kufrík! Ten kde bylo 1 200 000 eur! Poslyšte mi, tebe! On má pravdu! Já mám pravdu? Ano! Já mám pravdu! Já to pochopím! Ani nevím jak! A kde je? Kdo? No ten kufrík! A nevolala si už mladýmu Živánčimu, aby pro něj poslal kurýra? On už tu byl. No tak asi před 10 minutama. Nemám zavolat záchranku. 1 200 000 eur šperkov, 1 200 000 eur bankovka, všetko je preč, prostě tak. A všetko je to tvoja vina. Neraz nebudeš mať žiadne veno. Co to je věno? Já to vím, to vím! Nevolká suma peněz! Vadí! Lubičko, co to dělá? Daj mi spokoj! Pan Žimáši? Ano, správně, Klára Barně. Ano, je tam Kamil? A že právě odišla s kufríkom? Čože? No, počúvajte, Jivi, jedna uhrovatá príšera! Čo si to dovolujete? Vy mne tiež môžete! Viete čo? On to položil. Haló? No čo je? Mišičko, poď. Necháme maminku osamotě. Poď. Vidím, že je na pokraji nervového zroucení. Poď. Položil. A vy taky, Mišáčku. Šup. To bude môj kuferík! To jste zase vy. Madame Barnier, znovu vás zdravím. Co tu zase chcete? Jsem zoufala, nemohu se spojit s Filipem. Tak len keď to vám stačí k zoufalstvu, tak to vám stačí velmi málo. Ale mal by sem každou chvíli prísť. Vážně? Že vás totiž to hledat na falošnou adresu s kufríkom plných šperků. A tomu moc nerozumím. Ale víte čo?
Já vás budem teraz držet jako rukojedničku. Ne. Ano, do šatně pojďme. Konec diskusie, pojďme. A víte? Ano, kouka nešahá. Ano. Čo sa zvonec? To bude můj kouky. Milý Filip. Madame Barnier, to hrůza je neštěstí. Jde o Valentín. Já vím, vy jste ji nenašel. Právě, že jsem ji našel. Cože? Ano, Valentín je děvka. Cože? Já jsem šel na tu adresu, co jste mi dal. A víte, co to je? Noční klub. Klub? Jo. Nevěstinec, bordel, říkejte to, jak chcete. Zabouchal jsem na dveře, odevřela mi nějaká bordel, mama. Já jsem se ptal, jestli tam Valentín, a ona, jo, jistě, tady máme koho chcete, pojďte dál. To je strašný. Já už nevím, co dělat. A ona hned zašla se mnou, za kolik. Vážně? A za kolik byla? Byla dost předražená, tak jsem za ní ani nešel, jako víte. Za to cesta okolo světa se Sorájou, to stálo za to, teda jako jo. Ale to je hrůza, já chci umřít, já nic nechci, vemte si ty šperky, je to vaše. Váš? Jo. Prosím. Kufříček, můj milovaný! Vidím, že si vystačíte. Vy si s tím vystačíte, já jdu pryč. Hodně štěstí, madame Barnier. Filipko, počkajte. Co je? Já mám, vy jste ku mně teraz taky strašně dobrý. Já mám pro vás těž jeden darček. Prosím vás, jaký dárek, nic nepotěší. Tak já jsem vás poslala na takovou adresu, která byla vymyslená. Já jsem vám ju dala, aby jsem se vás zbavila. Cože? Ano, ta adresa byla vymyslená a Valentín tam nikdy nebývala. A je to jedna z najpočestnějších osob v tomto dome. A kde je? Čaká na vás. V šatni, v mojej šatni, medzi mojimi topánkami. Tam. Ano. A chodte ju vyslobodiť. Madame Barnier, to je úžasný. Tohle to, já vám to nikdy vám to nezapomenu. I oškliví kluci umějí líbat. Že jo, mladá paní? A počkajte, pan Martin, a nechceli byste ho tam ještě trošku nechat? Dočkej času, jako husa hlasu. Ježiš, já vám vypadám. Kufríček, teda jsme tu všetci šťastní. Valentín! Kufríček, lásko moje! Kufríček, jsme tu šťastní všetci a znovu! Mami! Tati! Co je? No, Oskar se vrátil! Co to říkáš? No, že se vrátil, Oskar právě mi poslal SMSku. No, teď nevím, kde je. Jsem já se vymazala. Co tam jo, bylo? Jo, počkej. Teď mě policajti chytli. Policajti? No, nev jsem projel na červenou. Takže řidičák je v pytli. Žádný pol, chci být jen s tebou. Práci nemám, tak se vracím. Odjedeme spolu vlakem spacím. Jdi na kutě, zbožňuju tě, Oskar. No teda. No, není to frajer. No vážně, Jahudko, frajer. Mami, on se vrací, můžu si přece jenom vzít jeho. No, ano, můžeš. No. Ale pod jednou podmínkou. Jakou? Že mu
Priložíme elektronický náramok, aby sa už nikam nevyparil. Tých útekov už bolo dosť. Tak jo, jo, díky vám. Tak jo, tak jo. Omlouvám se, že vás zase ruším. Kamil! Samo zrejme váš kufrík. Ty líbáš sekretářku a mě za to vždycky vynadáš. Tak jestli tomu dobře rozumím, jsem vám všem ukradenej. To vážně? No dobře. Tak čau. Tak já už vás tady nechám ve vašem kruhu rodinem. Naschledanou. Kamil? Ano, madam. Můžete mi urobit ještě jednu láskavost? To už jsem od vás několikrát slyšela. No, tak prijatel, můžete se presvědčit, či to prádlo je vaše? A je to, kliatba se prelomila, vy máte svůj kufrík s prádlom, já svůj kufrík s peniazmi a můj kufrík... Co to má znamenat? Ale mami, to je kufřík tvýho trenéra. Kde je můj kufřík so šperkami? Chytě ty bolda! Oh, to jsou naše šperky! Zalí! Thank you.